Čau lidi dnešního videjka, dneska tak jsme opět na stránce Topsky, na které dneskáme 600 euro balans. Samozřejmě před takový videjka budu mu teda použít promokódu, kterým je promokód Lukasu, co pro ten největší depozit budu znamenat tím zároveň velice podpořit tím moc samozřejmě stránky 18+, a kdyby se chtěl, tak když tak link máš dole, připlem komentář, děkuji za tvůj support, moc toho vážím. Samozřejmě buď v giveawayích, buď na Discordu a když tak tady mi samozřejmě odberte s lajkem se zboječkem, napiš něco do komentáře, děkuji ti moc a my pojďme rovnou na videjko. Samozřejmě na Topskinu máš bedny zdarma, máš tady různé game mody, máš tady třeba Battle Pass a různé další zdarma odměny. Samozřejmě stránka je prokazatelně spravedlivá, máš tady mnohem větší šance než ve hře a mnohem lépe to hlavně vrací než ve hře, takže když se to chtěl zaotvírat, tak rozhodně za mě blbost otvírat přímo ve hře, ale za mě je lepší si raději zaotvírat takhle na třeba Topskinu, takže ještě na to mrkni, samozřejmě 18+, a my pojďme rovnou na videjko. Máme 600 euro, tím pádem pojďme hnedka na Case Battle. Nám tady Case Battle hrozně rád, zkusíme 1v1 opět. Zase napište do komentáře nějaké bedny, jaké byste chtěli vidět v příštím videjku, děkuji vám moc. Ale my si pojďme tady dát Operation Bravo Caseu 5x nebo 10x, je to 130 Eček, takže to zase není taková hru za toho našeho balancu dneska, co máme. Jdeme na to, 1v1, 1 sekunda na začátek a do začátku a pojďme na to. První bedna, hovno úplné, druhá case, jinak padá tady Fire Serpent, Golden Coil, Deagle a třeba i Ocean Foam, P2000 a tak dále, další takové červené brutální skiny, takže pojďme se aspoň pro ten grafit nebo cokoliv, tyjo, pojďme. Škoda, ale aspoň ta zírka, no, jako nic moc. Tak máme tady giveaway o 3 nože v celkové hodnotě $500, vlastně 2 knifey, jsou zcela zdarma za napsaní vašeho komentáře a počkej se o to vlastně i depozity, takže napiš komentáře pod všechny videjka v tomto období, můžeš vybrat buď Survival Knife Vanilu, anebo Huntsman Knife Black Laminate, vyhlášení bude 12.2., takže rozhodně se zúčastní, děkuju ti moc. A druhá giveaway, tak je pro depozitory a to je giveaway o Bayonetta, kde tu začít vlastně do roomky depozitor posílat vaše depozity, samozřejmě 18+, 12.2., tak bude vyhlášení těchto obou giveaway na Discordu, takže na tom Discordu rozhodně buď, děkuju ti moc za tvůj support a jdeme rovnou pokračovat ve videjku. Ty vole, teďka tam mohl panu ten emerald, to by bylo úplně super. OK, předposlední bedna už, pojďme kámo, a last bedna, comeback, pojď, zachraň to. Ty vole, to ti mrdá, ne? Hej, hnedka první case battle o 1 euro prohraný, jo, ty kráso. Tak to jo, kámo, tak to. To moje štěstíčko, ty kokos, no nic. Hele, pojďme dál, jak samozřejmě ten máte i bedny zdarma. My si teda rovnou otevřeme zdarma 5 euro, OK, v pohodě. Otevřeme si tady všechny tyhle, ty jenom tady takhle quick openem, Ečko, OK, třetí bedna zdarma 0,4, ty vole. Jinak ty bedny vám dokážou i vrátit celý váš depozit, jo, by the way, takže jako není to špatné je otvírat, ale úplně o to nečekejte nic úplně šíleného, ale samozřejmě rozhodně je to velká výhoda třeba proti hře k vašemu depozitu, že jo, zdarma, proč to nevyužít, jo, takže rozhodně to využívejte a my jdeme dále na další case battle a to úplně nepřerušujeme a zkusíme prostě si nějak dneska vybrat štěstíčko a zkusíme dneska hantit ten, jak kdyby 1v1 case battle, vlastně já proti 3 botům, zkusíme to nějak vyhantit dneska, jdeme na to hoši a snad nám dneska bude přáno, ty vole. Pojďme na to, deskracie z weapon caseu. Teďka uvidíme úplné magořiny, takže jdeme na to. Lock-in, finish a crate. Fakt nevím, já jsem dobrý, takým se zbrčky ukuvá moc. A my jdeme rovnou na to brutální case battle, už to je docela crazy. Už to nejsou malé částky. Pojďme na druhou bednu. Ty vole, otevřel knife hnedka. Ty kráso. Tady pár badovej karambit. Hej, další knife. Co se za lakera do píče? Hej, pojďme. Hej, já jsem otevřel nejméně ze všech. Nice, OK. Máme tady Night Huntsman v pohodě, nějaký comeback, hypnotik, to se dá. Předposlední bedna, ty vole, Blue Endeavor otevřel vedle mě, ty pičo. A last bedna, co si děláš, srandu, ne? Hej, tak to jsem nevěděl, že to otevřeli nejméně ze všech. Tak to jo, kámo, no nic. Dobré, pojďme se vybrat, dáme znova ty 4 boty, nebo 3 boty proti nám. Dáme tady levnější case battle, chci weapon case 3 10krát. Let's go, hoši, finish a crate, držte mi fakt palce, ty už to musíme vyhrát, kurva, ty už to musíme vyhrát, pojďme si pro win, let's go. Jinak samozřejmě rozhodně čekejte už brzo Patreon, který bude
oznámení bude první na Discord, takže roznesl Discord a na tom patronu budou různé informativní věci, jak říkat spolupráci hlavně a hromada věcí, jak začít na YouTube, jak střílet a tak dále. Ohledně miniatura prostě kompletně od A až po Z, návod, že jo. Už na to rozemrtní, podle mě je tam bude tam velice naučený obsah, který jen tak nikde neuvidíte. Hele, předposlední bedna a vypadá to, my jsme piči, kámo. Hej, co to je dneska? Dáme rip, já nemám ani na repeat, ty krávo. Dobré, nic lidi, jdeme all in, zase, ty kokos, to je šílené, já jsem tak unlucky, hoši, že mě fakt zajímalo stejně do víc unlucky než já tady, to je fakt crazy, jako, to je fakt crazy. Opět bravo caseu zkusíme, dáme jí tu, jestlikrát na to ani nemáme, dáme jich tu jen 8, jdeme na to, opět finish a raid proti botům, let's go, jsme tady máme nějaké pointy do pasu, kde máme zdarma věci, ten se taky potom nejde otevřeme v nějakém videjku, jdem na tohle, ta beda taky není úplně špatná, ale musí mít trošku štěstíčko na naší straně, samozřejmě ten case je hrozně risky, škoda to Far Serpentu, čtvrtá bedna, opět nic, pátá bedna a dávej už, kurva. My zas prohráváme, ty kráso. Jsme nás poslední, prosím, pojď comeback, last bedna. Na last bednu comeback, GG. Hej, to si děláš prdel. My jsme prohráli dneska. Reálně všechny case to jsme vůbec mohli prohrát, ty vole, GG lidi. No nic, kámo. Jako 600 euro takhle projebat, ty vole, to jsem si radši měl koupit ty skiny, jako místo toho, no nic lidi. OK, vy samozřejmě hrajte rozumněji než já. Vy můžete klidně použít můj promokód Lukasu, co pro ten největší deposit bonus a zároveň tím aspoň velice podpoříte, jako vám moc. Samozřejmě 18+. A lidi dneska, bohužel, strašně unlucky videjko. Všechny by to byly prohrané, já jsem čekal, že bude mít že tam bude nějaký comeback, že prostě bude mít aspoň jednu velké štěstíčko, jo, ale šel jsem hodně all-iny, nebo hodně risky case battle, takže jako bohužel takhle to nakonec dopadlo, no ale jako příště vyjde, takže tohle je pro dnešní videjko úplně všechno a my se to dovedeme, tak zatím, čau.